dorostenek. Uvidíme finále. Finka Nirenová, Španělka Santidrianová, Polka Lozovská, Rumunka Miklošová, Švýcarka Vankardová, Islandianka Steinsdottirová, Norka Eriksenová a Belgičanka Láserová. Tady máme Karolinu Lozovskou, která má zavinuto 54-15. Největší favoritka Andrea Miklošová z Rumunska poběží ve čtvrté dráze. Tam má to zajímavé startovní číslo, tady máme vpravo 444. Andrea Miklošová běžela v Pitešti 4. června čas 53-60 a má 55 setin náskoku před Karolinou Lozovskou. Naše Lada Vondrová má zavinuto 54-35, ale ta bohužel leží s velkými problémy a nemohla nastoupit na tu svou vysněnou disciplínu 400 metrů překážek, kde by patrně královala. Ale střevní potíže jsou střevní potíže a kdo je zažil, asi mezi vámi nikdo takový, kdo by je nikdy v životě neměl, anebo si na to nepamatuje, pač byl ještě moc malinkatý a měl plenky, tak to není nic příjemného. Startováno Nirenová, Finsko, Španělka Santidrianová, Polka Lozovská, Miklošová z Rumunska, favoritka číslo 1 Vankardová ze Švýcarska, Steinsdottirová Island, Eriksenová Norsko a Lasserová Belgie. Odběhnuta 150, tlačí se dopředu Norka Eriksenová. Ale už nastupuje Rumunka Miklošová. Andrea Miklošová ve čtvrté dráze už to tempo vzala pevně do ruky a přiběhne do cílové roviny s velikým náskokem. Jako když se učí s tou kamerou zacházet dokonce, už mám pocity. Miklošová suverénně běží pro titul mistryně Evropy. Polka Lozovská se tam ukazuje velice dobře. Miklošová tam je. Lozovská druhá, ale no tak. No tak. Už se jenom směju. Nedá se nic dělat. Jako v Americe, kde zajímá jenom první a pak už se nic nemusí dít. Takže možná tenhle ten opakovaný záběr ukáže, jak to bylo na dalších místech. Miklošová s velikým náskokem nějaké půl druhé vteřiny, možná dvou. A nakonec tedy víme, že na třetím místě doběhla Josefina Tomine Eriksenová z Norska za svůj statečný výkon, kdy to rozběhla opravdu velmi svižně. Už v té první polovině. Takže zlato pro Rumunku, stříbro pro Polku a bronz pro norskou závodnici. A tady máme dokonce časy. Pojď 52.70, skvělý čas. 52.70, 54.56 pro Polku Lozovskou, Eriksenová 55.26. No a má.